A jeho se sám zapnul. Dobře. Karamel. Díky. Tady je. Taky vysmátý, ne? Vidíš, hovory, ty vole. Jak mám? Martini! Čeká se chytí, ty vole! Tak já už nemůžu, já už to pít nebudu. Ale já se... Co tam je vlastně? Ty jsi poslušla. Karamel, ty tam se říkám už pozrují. To je jedno po 50. Alkohol. Daj na mě. Ty vole, kafe si se taky přilepil. Já mám přilepenku, babi. Já mám taky. Kde je? Já doma vlastně. Ty vole, ty si tady na doba čokoládu. Mamka. To se polezla. To se polezla, ty vole. Nikoho klid, jo. No, jako ty. Budu vůbec sami. To je deprese. Jdu na to sedni. Kde jsou všichni, všichni jste tam Prdele, tam pokoj někde. No! Píšeme na telefoně. To je jedno. Jak ty koncíde? Počkej. Ne. Dělej. No to byla já. On tady byl. Kdo? No, on tady byl. On tady byl a potom si někam šel. No a on tady byl. Hola! Ne, natač. No. Bahu! Ty vole. Eddie. Ty kova. Co je? Jde to zapalovat, tak musím zase zapalovat vlasy. Ticho. Jde to zapalovat. Ticho, moucha, máma. Dej je. Ty, už neslyšel? To je šáva. To šťává, jo. Koho to teče od kola, to co já to Bouka taky tady nadrobá čokoládu. Brace jedno. Co já? Čokoládu, to myslíš, že je? To je moje. To říkám, myslíš, že je? Já už nevím, co jim říkat. Koho? No ona prej. No hlavně, aby tam s váma někdo byl. Co je? Moje komička. Tak mi řekl, že za chvíli přijde Verčí, že přijde Verčí potom. A ona řekla, no tak já ještě založíme tam. Kolik má být doma? Hej. Tak to máš ale průser.
Ja. No. Ja. No co řekneš té mámě? Ja udělala na klapkę. Nikoho, ty jsi taky dobře jetá. Nikoho, neři, co tady sousedí. Ty, že tam pracujou. Tady ale, počkej. Ty vole, pojď si tu kubičku bohu. Ale, už se pracují, už máš šlapíka. Jo. No. Ty vole, ty vole, nezveš, jak stejno, ty vole. Je úplně blbě. Prosím zvracet. Bacha, Nikola. Boka tam vykecela, to bylo 3 hodiny. Ty vole, a zboural celý barák. Teďka tady si nedáváš do věci, protože nikdo tady nejde s těmi. Vede sousedí. No to je úžasný, já budu sousedy, aby jim řekli, no, dobrý den. Hele. no. Zkoušku teď čemu, zkoušku se to říkala. Tak já. Ty to neumíš, ty s něma tě znám. Má natáčí. Drž hubu. Zapíná se mi mobil a vypíná. Čím na to? Či teda se ještě zapíná. Pořád dokola. Ale škola může... Jo. Já nemůžu, já neusnul, Marčo. Usnula jsem, on se to žal. Jo. Ty vole, jdi pryč, prostě. To strach. Ne, to je jak to. Já nevím, prosím tě, jdi pryč. Kytinka má sebe strachom neusne, proč ty děláš? Co? To budu vyjednávat, necháš jí vejít.